Dneska domů ní, jezdějte. Co jsi říkal? Já nic, říkal jsem hlášky víc. Don't do it yourself, Anepto. Že nebudu dělat buď burdo. Vytvářet playlisty, tak je budete vytvářet vy. První písnička je Práce na silnici, na to sere v další. Ano, slinka. Hej. Slinka za mě za jednou!
Polonesa Gecko. Jackson's song. Never went to the No,
čím jsem starší, tím víc je mi jedno, jestli jsem černý, anebo bílý. Děti! Děti! Uměl jsem tančit, v Pražku víc než Horníček, děti a posavky jste vítaní. Vám bych podává, a to je sám, co nesám doma. Když budete zlobit, upadne mi nos. Už nejsi sám doma. Už nejsi sám doma. Stříčku baku. Na rosy. Omlouvám se. Kventinovo Lečo je další věc. Ježišmarja, jak to toho člověka pomaloval. To je jimuž, on jimuže mi zelitit, jak jemu tričko. Ještě, že ten bubeník nemá nohy. Ježišmarja, ten je taky nohatý. Co si myslíš, že pro tebe udělá zelenina? Myslíš, že bude nosit tyto slávy sen? Human rights! Když jim to bude psát, to si ho radši vyhodím v práci! Vyhodím v práci! Dělí postohem, je jako polodí, prostě to musím mít. Jsou velký, jsou mladí. Já byl sobou politický brně, jsou na stále, jsme to poblal, teď se najdají ty spojice, s jednou si auta vystupován holicarem, tam ano, přišený prostředí tady. Není to pokyn k tomu, aby do nás najížděl činnosti a pohrožoval ten spolu pánkou, tak jim to hanovi, teď jim kučí, zvláčou na taky sedačka, vydrž jenom psání klidné a šťastné cesty. A to bez spolu, přátelé, sám bez spolu. Dal bych si pivo, prosím. Dvě. Ale není to název naší nový skladby. Název naší nový skladby se jmenuje 19. listopadu 63. Byla trochu pošmurno, lezavá zima. Byla trochu pošmurno, studený vítr. Pojďte dnes, je ten tvůj problém. To je tvůj problém. Jak mohu být, pustej kretén. To je tvůj problém. Jak
si dlouhý život kráte, obama toho sáta nejdové. Dneska nejdy, nebyte idiote, smrdy mluví, každej neven. Stojí tam, na ulici, jedinej tým byl provokátor, garážer a sklepy. Co to je, co to je? Židový idiot! Co to je? Naši bohem, ty zapsané, God would know what! Načko mě ty, nejen zlavodí, pomeráme, zkoušeš i na tý. Vykrát toho, vykrát dívání, porožené je mého dívání. Stojí tam, na ulici, dělej tím do prahu, krát, naraže! Písnička Bůh, a to taky serem. Konvička! Do toho festivalu té politické písně. Ganžalu vybral, vole. Konvička! Konvičko. Je to bol skurku znám. Konvička, vole. Chudák, konvička! Prosím tě,
úplně vypadl Petrův mikrofon, to. Žiže. Není vůbec slyšet, to. He, a něco tam jako... Dobrá, kdo ještě nelosoval? A tak to bylo bakalář. To bylo več. A máme tam toho nějak málo už, ne? Bude trochu nepříjemnost, bude trochu neděle. Jo, prdele. To nikdo nechce. Trochu mezilidským vztahům, takže tady je dotazník se začínajícím krasterem. Já jsem se pochopil.
Klasika. Luxusní koncert. Musí to ven, vole. Jo? Počkej, vole. Sorry, omlouvám se. Nechci prudit nikoho, ale jsem tady jde. Tyvo, ještě. A je to dobrý, ne? Už jenom vyklepat. A je ten... To se ramašou, ty vole, vždycky přijde, vole. Ale, Ars, hraješ nějaký za kapelu? Vlastně, v prvního poslední. Jo? Vlastně. Ty vole, kecej jak či. Kecáš, vole. Jsme to hráli jen na jedné zkoušce asi 30krát. Uvidíme. My se nebojíme! Thank you.
Trošku zabít. I'm gonna go.
Kretenská fuga. Abyste mi věřili. Takže předposlední prda. Skladba je o zakládání kvalitních firm, o kde produkuješ kvalitní věci a všichni to chtějí. A... Díky moc.
16 věcí, ty vole, to je fakt dost. 16 věcí po minutě. Nejlepší byla výzka i spodobu. Já jsem říkal, že jsem do 30.